Den před premiérou filmu Poslední závod si budu povídat s představitelem jedné z hlavních rolí Bohumilem Hančem. Podle jména už jste jistě poznali, o čem film pojednává. O posledním závodu legendárních lyžařů Hanče a Vrbaty. Jak probíhalo mrazivé natáčení, bylo těžké ovládat dobové běžky. A jak se cítí před filmovou premiérou a zároveň po divadelní premiéře Begema? Zeptám se hned po první písni blízkých setkání herce Krištofa Hátka dnes bude opravdu blízké, jsme si blízko s Krištofem Hátkem, ahoj, já ti tady moc vítám ahoj. jsem ráda, že jsi přišel e, premiéra posledního závodu, kterou, kterou jsem vlastně nakousla, nebo ten film jsem nakousla hned v úvodu, tak slavnostní premiéra už proběhla, ale dokin jde tedy až zítra ano. E, ty už si film viděl? Já jsem viděl film, ne tedy na slavnostní premiéře, to já si většinou nekoukám. Stydíš před lidma. To ani ne, spíš tak je to takový, ještě jak to v člověku ještě tak nějak doznívá, tak já potřebuji mít takový větší odstup. Mm -hmm. Ale viděl jsem, viděl jsem nějakou předpremiéru. No ale ten odstup musíš mít, protože to točilo loni, nebo... No, mě je to, mě to trvá vlastně asi ještě trošku díl. <laughs> Dobře, když jsi dostal tu nabídku, byl jsi šťastný? Byl, a popravdě jsem ani neváhal a byl jsem rád, jednak už kvůli tomu příběhu, který mě provází od dětství, a potom samozřejmě kvůli osobnosti Tomáše Hodana, režiséra, scénáristy a do třetice kvůli horám, protože já jsem. Zjistil vlastně Milovník hor? No, ale ty jsi hlavně milovník jako běžek, jako takových. Uh, to ty taky. Jako, ty od, od dětství jezdíš na běžkách, což je hrozně zvláštně neobvyklý Mně přijde, že k těm běžkám člověk se dostane až k tomu stáří. No. Nebo mi přijde, že až ve věku, protože to je takový klidnější až když se člověk začíná bát na těch sjezdovkách. No. Že jako moc dětí člověk nevidí na těch běžkách, tak kdo tě k tomu přived? Já bych teda, já mám teda trošku já, jinou zkušenost uh -huh. a tím, jak právě jezdím, tak já mám pocit, já třeba mám na běžky hlavně teda jezdím do Výzarek, protože jsou samozřejmě z Prahy nejblíž. Tak já vlastně mám pocit, že je to naopak velice rozšířený sport. Jako. No, <laughs> ale uh, no tak protože nás je pět, nebo, bylo, nebo je nás furt pět, ale když jsem byl malý, tak uh, zdování ještě za prvý nebylo tolik rozšířený uh, u nás a, a hlavně to bylo drahý, že jo? protože mm -hmm. jako zajistit vybavení a permice pro pětičlenou rodinu nebylo úplně, uh, nebyla úplně levná záležitost, mm -hmm. takže ty běžky byla určitě dostupnější alternativa a já jsem toho už pak vlastně nějak zůstal. Měl jsem, já jsem jezdil do nějakých deseti, pak už rodiče neměli tolik času, ani možná fyzicky už na tom nebyli tak jako dobře, takže jsem měl nějakou pauzu a pak jsem v patnácti se svým nejstarším bratrem jsme zase začali nějak jezdit, pak si přidal druhý bratr a od té doby vlastně. Nebyl rok, kdybych aspoň jednou nevěl. Hmm. Takže... A umíš jako ten styl vyloženě? Že jako umíš to? Uh, takový to krasobruslení. Myslí, myslíš, věc, tomu se říká skate? Nebo, tak, jo, nebo, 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 se nebo bruslení? A pak je samozřejmě klasický styl do stopy. Uh -huh. Tak uh, troufám si říct, že tak nějak uh, amatérsky ovládám oba. Že? A, no a, takže se ti to hodilo teď určitě, ale byly to dobové běžky, to zase taková legrace asi nebyla. A no, já bych ty dobové že běžkama úplně nenazýval, spíš bych to nazval li, ližema, ližemi, nebo, nebo, prostě takovýma prknama, no. Oni byli, no, Marek Adamčík to jako připodobnil spíš ke ský alpům, jako ský alpovým ližím tedy. Jakože jsou širší, širší, těžší, delší, těžký, další. dalo by se to vlastně tak říct, asi bych s tím souhlasil. Ale společní teda mají to, že ta pata je volná. Ano, ano, ta pata hmm. je volná, mají takový, tomu se říká labutě těm špičkám, protože oni jsou hodně zahnutý a jsou dřevěný, no, nemají hrany a vlastně tam, je tam žlábek na té skluznici, aby to odvádělo původu nebo ten sníh, ale ale jinak vlastně to s, dnešními, s dnešním typem lyží nemá nic moc společného. A kde to rekvizitáři vzali? <laughs> uh, Vyrobili? K tomu, k tomu, k tomu dobrý... se váže právě hezký příběh, že... Uh, Existuje jistý Mirek Pivnička, takový nadšenec do, do historického lyžování, který se svým kamarádem v, v, kočá, v kočárkárně, teď nevím přesně kde si, jak se jmenuje to město, Jřetín nad Bukou, myslím, nebo tak mají v kočárkárně nějakou dílnu a tam vyrábí vlastně dobový lyže, až, až vlastně povázání a všechny ty řemínky a, a háčky a dokonce si dělají nějaký svoje vlastní mazání na boty podle starého norského receptu. A já mám pocit, že Mirková žena, že ví, jaký je manžel nadšenec, tak dokonce nás sama oslovila, nebo produkci, mm -hmm. a vlastně z toho vznikla úplně perfektní spolupráce. Takže oni několik těch párů liží pro, pro, ten, pro ten uší kást, pro to uší obsazení vyrobili přímo. No, takže my jsme měli úplně A jezdilo to, nový. voskovali jste, jako, fakt to jelo? Jezdilo, jezdilo to <laughs> skvělé, jelo já to vím, úplně skvěle, jelo to úplně skvěle. to je velký problém voskování je problém, oni tehdy tolik nevoskovali, oni to opravdu měli vydřený, dávali nějaký základní vosk, nějaký parafín, teď nevím, jestli mm. nekecám nějak, ale ale my jsme si samozřejmě, protože aby to na plátně trošku taky vypadalo, tak jsme si pomáhali tuleníma pásama, což je právě ze skelpů, mm. že se tam dá taková vlastně podložka, aby nám to do kopce neklouzalo, protože přece jenom na těch krkonoších to bylo občas namrzdý, to bylo nereálný, jako vyběhnout mm. nějak mm. v nějakém tempu. Ale jinak jsme to vlastně všechno dávali klasicky. No. Byly tam skutečně na natáčení extrémní podmínky, tak jak to vidíme v ukázkách, nebo tam byly vodní děle, která na vás foukala a dělali jste to uměle? Uh, Extrémní podmínky tam byly. Vlastně ty krkonoše nám dopřáli e, veškerý počasí, který v tom příběhu je potřeba. Takže nám šli hodně na ruku od, od azurového nebe až po opravdu jako hustou mlhu, že nebylo vidět od tyče k tyči a, a mínusovým teplotám a, a silnému větru. Ale co se týče natáčení, tak samozřejmě se tam občas větrák použil a asi palo se občas nějakou. V, v, s nějakým umělým sněhem ekologickým, což všechno bylo samozřejmě dohodlí a povolený. No, ale zima byla to jako Zima byla, to, no. To, to viděla teda ukázky, takže jako štápnil na sobě i rampouchy a tak, takže to nevypadalo to měli. úplně. Měli na fousech. Konci. No, měli na fousech. No, <hým> takže se foukalo sněžilo, co proto by bylo nejhorší. Taky jsem četla, že si musel několikrát do sněhu vpadnout obličejem, to asi není úplně příjemná věc. No, to bylo možná, vlastně asi nejhorší, tak nejhorší byly ty uh, asi prostoje, nebo když se člověk nehýbe, je mezi záběrama, ale to na nás zase házely kostymérky, takový jako opravdu kvalitní bundy, ale, ale to zrovna, když člověk musí ležet ve sněhu a v záběry se často opakují, tak to bylo vlastně takový, takový náročný. Ale já to tak nevnímám, já se jako vlastně netrpěl, mě to mm -hmm. bavilo. Já mám tyhle výzvy rád na natáčení, takže, takže já jsem si to užíval. Jedině teda, když pak člověk leží tou Uh, holou kůží vlastně v tom sněhu, tak než vlastně na, a, a třeba hmm. hraje, že jako je omdlelej nebo hmm. něco, tak uh, tak to občas ten trojklaný nerv přimrzne, no. Takže pak nefunguje půlka obliče. V jakých lokacích jste točili? Bylo to přesně podle toho posledního závodu? Ano, ano. A to si myslím, že třeba je na tom filmu zajímavý, uh, že my jsme vlastně jeli úplně přesnou tu trasu, jak se ten závod před těma 109 lety odehrával tak to jsme jeli vlastně úplně, vlastně skoro minutu po minutě přesně. Za jak dlouho se to natočilo? No, nějak, <těk> Měsíc? Uh, no v součtu ano, ale samozřejmě to bylo rozlezlý do většího časového úseku. Bylo, já myslím, že bylo něco kolem těch 30 natáčecích dní, ale samozřejmě jsme byli, my jsme byli 14 dní na těch řebenech, pak jsme si jeli o trošku níž, tam jsme byli nějakých deset dní, takže... tam no. se těžko jako dodržuje asi natáčecí plán, ne? Protože uh, se nikdy neví, jestli teda bude, prš, bude sněžit, bude pršet, nebo bude teplo, bude hezky. Byl to trošku v tomhle tom takovej punk, jak se říká, ona hmm. i ta produkce se jmenuje punk film. <laughs> Známá. <Neznam, A, ano. laughs> Uh, takže takže se přizpůsobovalo samozřejmě podle počasí. No. Takže ty jste s... si museli všichni herci udělat jako měsíc volno, neodjíždět do Prahy na představení třeba. No a to bych právě řekl, že nám, ať to zní jakkoliv hrozně, tak nám tehdy do karet hrál ten tvrdý lockdown, hmm. protože to se zrovna nesmělo ani jezdit mezi regionama, ale výroba filmu je přece jenom výroba, takže uh, my jsme směli. A samozřejmě divadla byly zavřený, takže ty herci, my jsme byli v takový vlastně karanténě, všichni zavřený pod jednou střechou, štápy, herci. Nikdo právě nemusel do té Prahy na představení, takže tím to trošku se zjednodušilo. To bylo školní tábor, pěkný. Uh, Hezky jste si dá, se to se tak říct. Dobře, ale to natáčení bylo posunuté vlastně o rok, taky pr díky prvnímu lockdownu, myslím, že se to docela a, posouvalo. A asi dvakrát, takže, financí, takže na tu přípravu bylo dost času a o té přípravě si budeme povídat za chvilku s Krištofem Hátkem na dvojice. Povídáme si s Kristofem Hátkem a já jsem slíbila, že si budeme povídat vlastně o tom, co tomu natáčení předcházelo. To znamená, ty si na běžkách se asi učit nemusel, i když, jak jsme řekli, tedy, že byli hodně jiný, takže možná i tam byla nějaká příprava. Mm -hmm, určitě, protože uh, ty liže jsou, jak už jsme zmiňovali, těžší a delší, a některé věci na nich nejdou tak jako na těch moderních. Uh, takže jsme pilovali třeba takový styl telemark, se tomu říká. Mě, nevím, jestli znáš, že vlastně to nemůžeš dělat úplný obloučky, když si jíždíš. třeba, mm. ale je to takový trošku jiný styl, když uh, sjezdu. A, a, a samozřejmě tu techniku no, museli jsme si to vošahat. Takže takže jsme třeba jeden den vyrazili s uh, trenérem a bývalým reprezentantem Martinem Koukalem. To jsme tedy jeli ještě na moderních běžkách ten nám trošku vypiloval techniku a pak jsme jezdili ve vrchlabí vrch na, na stadionu s tím panem trenérem Sukem, takový starší pán, hrozně sympatický, a vlastně trošku i historik lyžování, hmm. takže nám vlastně udělal takový seminář, kde nám i řekl o těch jednotlivých postavách, které ve filmu hrajeme. Právě, Hrémé. jestli každý piloval svůj styl, protože i v běhu, jak jsme viděli u zátopka, že každý běhal jinak. No, nevím, jestli se to v tom filmu hmm. potom uh, takhle projevilo, ale je pravda, že že oni měli každý jiný styl. Někdo byl třeba víc elegantní, někdo byl víc silový. Hmm. A takže tam jsme ještě pilovali vyloženě na těch starých lyžích. No, párkrát jsme samozřejmě se byli před, před tím natáčením projet. Je pravda, že jste si museli asi i předem zvyknout na zimu. Mluví se o otužování, co všichni museli <laughs> absolvovat. To byla, no, Ty podle museli. mě si začínal u nás doma, nepletu se. E, to je pravda, to <laughs> je pravda. okolností. Já jsem, já jsem úplně první, první ponor vlastně měl s Jirkou ano. A, a a tak to bylo už asi dva roky před natáčením, no, takže. A to už jsi věděl, bylo to... Ne, nevěděl, nevěděl. To ne, bylo. Takže ne. K otužování došlo tak mimo. Taky náhoda, jako, no, že, taky náhoda. No, no, náhoda, ale to bylo v rámci toho natáčení. To bylo z taková doba dobrovolná věc, ale musím říct, že, že lidi, kteří s tím, nebo kolegové, nebo členové štábu, kteří s tím začali takhle právě na základě toho natáčení, tak si myslím, že jim to pak přišlo docela vhod mm. na hřebenech. No, když se tedy to natáčení posouvalo, tak během toho roku, co se to posouvalo, tak jste tedy nic připravovat nemuseli. Si jako víc, než co jsme si teďko řekli. Tam jako k ničemu zásadnímu nedocházelo, možná jenom znalost toho příběhu, nebo dozvěděl se s něčím? Určitě, myslím, že v nějakých osobních rovinách tam něco probíhalo a já jsem se samozřejmě dozvěděl. Já jsem měl tam pár milníků z dětství, já jsem ten příběh znal samozřejmě, ale vždycky jsem si myslel, že třeba vrbata vlastně. Ten závod jel taky, ale on nezávodil. On ho tam přišel vyloženě jako kamarád podpořit na ten závod mm -hmm. a pak se tam někde potkali, což, což mi přišlo taky zajímavý. A samozřejmě postava Emericha Ráta, který uh, je tady hodně exponovaný. O něm to asi. On je exponovaný hodně. a myslím si, že, že právem, protože. Um, se na něj zapomnělo. Tak. Právě, vždycky mm -hmm. to byl jako příběh Hanče a Vrbaty, ale co se týče Jemerycha tak on byl vlastně poslední, kdo, kdo ještě toho Ráta se snažil, nějak, teda kdo toho Hanče se snažil ještě nějak zachránit a ještě s ním vlastně mluvil a, a snažil se ho ještě vlastně donést na tu Lapskou boudu. A on byl komunisty, komunistickým režimem vlastně jako pražský Němec a taková svobodná mysl potlačený, takže nebo v tom jejich v jejich pokroucení verzi příběhu vlastně upozaděny mm. nebo vlastně myslím, úplně mm. vyškatlej mm. A přitom je to nesmírně zajímavá postava. To jako by, to bychom tady mohli vlastně mluvit o něm dlouho. Mm. On byl takový průkopník různých sportů a. Konce skončil asi čtvrtý uh, na soutěž, nějaký mezinárodní soutěži mužské krásy v roce hmm. 1913 hmm. nebo 1910 nějak tak. Hmm. Takže to je, to je vlastně strašně srandovní. No. A všechny tyhle informace vám tedy sděloval pan režisér a scénárista pan Hodan? No to tak bývá, tím, oni to většinou mají ty scénáristi nejvíc nastudovaní, tak. uh, nastudovaný, takže jsme v něm měli takovou chodící encyklopedii trochu. Já se ještě pamatuju jenom k těm běžkám úplně poslední věc, dál už se budeme povídat o něčem jiným, ale jenom jsem si vzpomněla na film Krakonu ližníci, jestli si pamatujete, že jsem taky vždycky obdivovala ty liže, ty dobové ližek, jak ten pan Hermánek na tom krásně lyžuje. A až letos jsme si s Jirkou všimli, že on v jednom záběru má přeskáče. <laughs> no, to u vás tedy nebylo, tento podvod. To u nás, nebylo. No. My, <laughs> skutečně... to, my jsme byli vlastně v, v záběrech, jsme měli jako celý postavy, takže my jsme si to opravdu jako odběhli celý. S Krištofem Hátkem se teď malinko od filmu překleneme do divadla a pak se možná k filmu zase ještě vrátíme. Ty máš po premiéře. Beckhama. Ano. Řekni nám o tom něco, protože to působí, že tedy ta hra bude o tom slavném fotbalistovi, ale pravděpodobně je spíš o bulváru, než o tom fotbalistovi. Hraje tam vůbec postava Beckhama? Uh, Nehraje, je tam, je tam tak jako v, v, v jeden moment je tam v náznaku, ale ta hra je spíš než o fotbale nebo, nebo přímo o Davidovi Beckhamovi v takovém slavným britským bulvárním novináři Maxi Cliffordovi, což byla v, na konci 90. let taková šedá eminence bulváru britského. On stál v pozadí za spoustou kaus, ale hlavně udělal jednu věc, kterou předtím nikdo nedělal, že vlastně začal pro ty svoje klienty, který zastupoval, ať už to byly celebrity nebo i obyčejní lidé. On tam on třeba zastupoval jistou holku, která čekala a myslím, to byla kválka mm -hmm. kauza v Británii. A on pro ně vlastně generoval z toho bulváru peníze, že vlastně začal, začal vybírat vlastně pro ně odměny z jejich televizních vystoupení a na to se vázaly různý prostě spolupráce s, s různýma mm -hmm. jako firmama nebo jako značkama a on to vlastně začal mm -hmm. zkomercializoval to vlastně. Mm -hmm. Což tam do té doby nikdo nedělal. No a, a ta hra je, ten příběh je vlastně o údajný milence Davida Beckhama, která, která vlastně se prezentovala, že s ním měla poměr. To bylo, když David Beckham hrál ve Španělsku, tak vlastně tam odjel sám, rodinu nechal v Británii a vzal si tam jenom tuhle svoji asistentku. A vlastně nikdo neví, jestli to byla pravda nebo ne, každopádně právě díky tady těm systémům, co ten Max Clifford vlastně ustanovil, tak tak z toho vlastně oba jako velice slušně profitovali. Mm. Takže ta hra je o takovým vlastně tom, abych to shrnul, takovým zákulisním vlastně systému toho bulváru jak manipulujou vlastně s lidskýma osudama aha, a zároveň takže to toho ale těži. takže to nebylo jakože špatně proti tomu proti tomu Beckhamovi, že vlastně on taky v tom trošku jel. No, ne? to právě už to já bych, to bych už neprozrazoval aha, aha, a nechal jo, jo, jo. bych to, nechal bych to, ono to vlastně mohlo být nakonec <laughs> ale ono se vlastně ukáže, že to bylo vlastně celý ještě celý trošku jako jinak. jako domluvení, mm. Aha. ale působí to jako takové morální drama, ale Petr Zelenka je zase vtipný člověk a myslím, že ve všem hledá trochu nějaké mm. legrace, jak je na tom ta, ta hra. Tak můžu říct, co máme už jako nějaký zpětný vazby s, s obou premiér, jsme měli dvě premiéry, a tak si myslím, že jako lidi se velice bavili ale jsou tam i momenty, které vlastně tu komedii přesahují, že to je, že tam je určitý poselství vlastně třeba vlastně ve vztahu dnešní doby sociálních sítí k bulváru, protože tam je zvláštní paradox, že vlastně vždycky všichni nadávali na bulvár a dneska díky sociálním sítím to tam mm -hmm. sami dávají a vlastně na sebe ty věci prozrazují sami, jo, takže dneska to má bulvár ohromně jednoduchý, protože stahuje jenom z těch, z těch účtů s lidí jsem byl na dovolené. ukážu to jenom svým kamarádům, ale no, no. bohužel to potom samozřejmě Vědější otisknou. Mimochodem, tebe se to týká taky, ty máš podle mě na Instagramu asi tři fotky, jestli seš to ty. No, tak máš hrozně málo, ty nejsi moc aktivní. Ne, mi to moc no, ne, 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 Nedivím se ti. Nicméně si tam dalo fotografii a hned se toho bulvár chytil. No, to je kdy, <laughs> kdy si, jak si prozradil, že už máš tři děti a oni si toho nevšimli a hned byl titulek tajil svým fanoškům jako dítě. Já jsem si říkal, no, tak tajil, no tak asi to ne, nějak <laughs> no. do světa. Nicméně tu si tam dal a hned se toho chytli, hned to tak bylo. To znamená, že Petr Zelenka ten příběh, který držel v hlavě velmi dlouho, když říká, že to je vlastně příběh z někdy z 90. let. To, tak my... Nevím, jestli to nevím, jak dlouho, to si netoufám hmm, hmm, říct, hmm. jak dlouho to měl v hlavě, ale, ale myslím, že to začal psát nějak třeba před třema, čtyřma rukama, třema. Tam se Tam se to taky překládalo nějakým způsobem, ta pandemie do toho zasáhla. Co tam hraješ ty? Já hraju, já hraju, tak v první řadě teda Maxe Clifforda, tu hlavní postavu hraje Jaroslav Plesl. A já hraju takového novináře, který ho obdivuje. Protože, což je vlastně, nevím, jestli já nehraju asi nikoho konkrétního, ale vlastně tam byla určitá skupina v té době novinářů, který ho hrozně obdivovali. Takže z toho asi vzniklo, že Petr si proto že o něm vyšla i knížka, kde oni ho hrozně glorifikujou. Tak já myslím, že z tohohle z toho si to autor Petr Zelenka si vytáhne tu mm -hmm. postavu. A ty s Petrem Zelenkou nespolupracuješ poprvé, ale možná mm -hmm. v divadle ano, nevím, jestli v, v divadle ano. Mm -hmm. Pracuje jinak, než. Když jste točili spolu, třeba modeláře, nebo je, je, dá se to rozlišit, ta práce na filmu a práce v tom divadle? Uh, když dva měsíce chodíte, přemýšlíte, mluvíte, vlastně to je to no. trošku něco jiného, než když na place uh, si řeknete, jak ta scéna bude vypadat a vlastně hned ji natočíte a je to pryč. Uh, tak já teďka asi nebudu nějak, tady z, uh, vlastně jsem trošku zaskočený, <laughs> že nevím, Promiň. co na to mám říct, ale tak mě se v první řadě jako Petra velice vážím jako autora, jako režiséra, takže mě ta spolupráce byla jako fajn, bezvadná. Já bych to spíš přirovnal, že ta práce na filmu a na divadle je jiná. Asi bych to ne, ne, neřekl, že, že ty lidi jsou nějak pracují jinak. Prostě každý vyžaduje jiný specifikum. Studio 2 je vlastně tvoje taková domovská scéna, by se dalo říct, nebo hraješ ještě někde jinde? Měl jsem jedno představení v divadle Kalich s paní Ivou Janžurovou a to už se teď hraje taky míň, takže, Takže ano, vlastně Studio 2 je moje taková domovská scéna. Já už jsem tam, když jsme teď slavili nějaký výročí, já jsem zjistil, že už jsem tam tyho, asi, no, asi 17 let. <laughs> to je hrozně takový zvláštní věc, jak to no. člověk řekne, Před tebe má člověk tak jako zaškatulkovaný, že si vlastně takové to věčné dítě. Člověk by ani neřekl, že jsi nedávno slavil 40 na to no, Přeze mě se vždycky všichni které... uvědomí, jak to letí. Jak to neuvěřitelně letí, a hlavně tě máme podle mě nebo mnoho lidí zaškatulkovaného jako filmového herce. Mm -hmm. A ne, že by to by to divadlo nešlo, ale vlastně ty už to máš hodně představení, jakože jsi opravdu zkušený divadelní herec. No, tak dalo by, by se to tak říct. Já se nevím... to upřímně. Já se takhle nemímám, já začínám vždycky od nuly. Takže. <laughs> <laughs> takže jsi měl teď jednu tedy premiéru, to je ten Pegem, ale hned se vrháš do dalšího zkoušení. Co, ano. co tě čeká? Uh, začínáme uh, s Patrikem Hartlem, který je zároveň uh, autor uh, divadelní hry, bude se to jmenovat Lovci Bobrů a začínáme zkoušet 4. dubna, takže premiéra někdy hmm. na konci června. Myslím. A čem to tak může být? <laughs> uh, je to o nějaký takový jako... Ne, to jsem nechtěl, to bylo jenom sladní humor, když tam to... radilovci lovci bobru, tak o čem to tak může být? No tak... To samozřejmě tě nechci trápit s tím dějem. Je to o stromech a o zvířatech. <laughs> Rozumím. <laughs> a ty hraješ tedy no, i v létě tedy na Vyšehradě, je to tak? Ano. To znamená, mm. že v létě nemáš taky čas? Uh... Mám, mám, mám čas, tam nehrajeme celou dobu, tam je, mám tam několik týdnů, kdy když se budu věnovat dovolený nějaký. Ale budeme hrát, ano, budeme hrát na letní scéně Vyšehrad a zároveň jsme loni, nebo tedy náš principál Michal Hrubý odevřel další novou letní scénu v, vlastně na výstavišti v parku Stromovka. Mm -hmm. Takže tam bych rád taky všechny posluchače pozval a mám, myslím, že teda tam se budou právě lovci bobrů přímo hrát. Ještě je nějaká tvrz, myslím. Já myslím, ano. že Studio 2 toho má poměrně dost no, v létě, no. nabízí divákům hodně. Ano, ještě je tvrz Divice, mm -hmm. což je krásný prostředí. Tam se hraje krásně, protože to je taková stará tvrz a v Divicích a, a je, působí to tak vlastně tak jako, že, jsme, že člověk někdy na hradě nebo tak. Tam se hraje krásně. No. Když už jsem zmínila tu čtyřicítku, co to pro může znamenat? Pro... Uvědomuješ si to, jako ten věk, jako takový? Nebo je, ještě to na tebe nepřišlo? Já ještě vám, že to na mě asi ta nepřišlo. Ta 50. je taková zlomová u mužů, tak jestli asi ta čtyřicítka. Ta 50 já se cítím dobře. Já se snažím uh, sportovat, snažím se fyzicky nějak uh, držet, takže takže mě jako nic nebolí, já nějak nebilancuju. Vlastně, kdyby mi to často lidi furt nepřipomínali, tak se tak necítím. Ta jaká byla oslava, byla veliká? Ale nebyla, já jsem nic neplánoval, proběhly takový asi dvě takový spontánní oslavy s přáteli, takže to bylo fajn. A teď, když neberu tady tu fyzickou stránku, jakože už si řekneš, já to mě je 40, musím se o sebe starat, tak bilancuješ nějakým způsobem na svůj třeba, na svým pracovním životem, jakože si řekneš, tak jo, to jsem za si neříkal, že natočím tolik filmů. Mimochodem si jich natočil taky 40. Fakt? Mm. No tak to je to krásný. K, Když nepočítám tedy nějaké seriály a televizní filmy, Aha. jako skutečně jenom filmů se natočilo asi 40, tak, to je hezký. Tak to je hezký. To by se dalo dát na plagát. Tak to je hezký. <laughs> uh, já nějak říkám, no já nějak nebrancu, tak samozřejmě jsem uh, duševně určitě někde jinde, než jsem byl před 20 lety. Stal se ze mě otec a, a tak samozřejmě člověk jde tím životem a sbírá hmm. zkušenosti. Hmm. Ty si školu nedostudoval díky tomu, že si začal pracovat dřív, než hmm. vlastně já tohle vždycky nechápu, se přiznám, protože vlastně mi přijde, že ta praxe je daleko důležitější než ta škola. Protože ta škola tak těžko jako snáší, a nebereš to jako křivdu dneska? Uh, že ti to nenechali dodělat. Ne, neberu. Neberu to jako křivdu a vlastně. Vlastně se jim jako nedivím. Já jsem pak odjel studovat do, uh, Anglie. do Anglie a tam vlastně ten systém byl ještě přísnější. že? Pokud Tam se člověk musí rozhodnout, pokud buď to budeš dělat školu, anebo budeš mm -hmm. pracovat. Takže se no musí, ale, ale musí vlastně rozhodnout. A, a chápu, že ty dvě věci jako skloubit úplně nejdou. Ano, ta praxe je samozřejmě jako vlastně nejdůležitější, ale ta škola je strašně důležitá v tom, že dá tomu člověku, který se tomu chce věnovat, prostě. Prostor. dá mu kontakty, prostor, je tam teplo, knihovna, eh, jsou tam, jsou tam eh, učitelé, který většinou že ten obor dělají, takže mají ty zkušenosti a můžou toho člověka nějak navíst na nějakou cestu. Jinak eh, zase vlastně on se to úplně vyučit nedá, že jo? to si musí každý najít sám nějak. A takže já, já vlastně, já křivdu určitě necítím. Já myslím naopak, že mě to já nevím, jestli bych třeba do té Anglie odjel, kdyby mě nevyhodili, takže hmm. bych nebyl vyloučen teda ze studia. Takže já to, já to negativně nevnímám. Takzvaně no. všechno je tak, jak má být. Ano. ano. Je to tak. S Kristofem Hátkem si stále povídám na dvojice. Já bych se ještě dostala vlastně k filmu zpátky, protože jsem se dočetla, že si, nebo že máš natáčet, nebo nevím, v jaké fázi proto se na to ptám. Film Grand Prix. Ano. E, točil se, natočil se, bude se natáčet, je v jaké fázi? E, je téměř dotočen, Už ale. No, ale tam v, v příběhu hraje roli vlastně velký okruh v formule 1 v Barceloně a vlastně i ten samotný závod, protože to je o třech klucích ze severočeského Cvikova. který se rozhodnou nebo tam prostě v ději mm. do, dostanou nějaký lístky, vyhrajou v soutěži. Mm. A rozhodnou se, že pojedou právě dodávkou spolu na na velkou cenu Formule 1 do Barcelony. Ale protože loni byl lockdown a ten závod se nekonal, nebo se konal bez diváků, tak se to zrušilo a bude se to dotáčet letos. Letos v květnu, takže ještě to dotočíme a mělo by to jít do kin. A myslím, že v listopadu na podzim na podzim tohoto roku. Tvé dva kamarády tam hraje uh, Robin Ferro a Štěpán Kozu. Znáš tři tygry? Seš jejich příznivce? Ano, Znáš. znám, znám. Viděl jsem, viděl jsem, několik epizod, ne všechny, ale, hmm. ale něco jsem viděl, no. A jsi taky příznivce takové improvizace, jako úplné to, co dělají oni. Jo, Dělal bys jo, tak ne, tak já nevím, jestli bych to uměl, ale jako v že jsou furt takhle, že ono není vůbec jednoduchý furt něco jako vymýšlet, nějaký ty zápletky hmm. nebo ty situace vymýšlet je vlastně hrozně náročný. Takže hmm. myslím, že možná ještě těžší, než to pak zrealizovat. Takže... Film Grand Prix natáčí pan režisér Prušinovský ano. a s tím jste točili s bratrem Matějem Kobry a Užovky. Ano. Oba dva jste za to dostali lva. Ano. Řekni mi, jak ten večer probíhal. Kdo dostal jako první toho lva a potom trpěl, jestli ten druhý ho dostane taky. Já jsem... to si říkám, že tomu být takový náročný. Uh... No, náročný. Já jsem měl tehdy, já jsem byl po operaci kotníku. Takže já se na tom večeru nebyl. Mm -hmm. Takže takže to bylo takový jednodušší. A, a já myslím, že vedlejší role se dává jako první a pak je ta hlavní. No, myslím, myslím že nejdřív šel bratr a, a pak šel taky. A pak šel tady. taky a vlastně řekl to samý, co předtím. Takže, <laughs> takže že děkuji bráchovi. Prostě, no. to, tak, takže, to bylo, takže to bylo vtipný. Když jste byli ještě v zahraničí, ještě máme chvilinku a mě zajímá samozřejmě i ta tvá studia v zahraničí. Ty jsi tam měl hereckého kouče, nebo, nebo to bylo prostě jenom ta studia? Takhle, myslím na tom natáčení potom se o tobě říkalo tady? Ne, to se, ne, to byl, to byl můj kamarád, to vlastně, když jsme točili Moudrej svět, mm -hmm. tak jsme byl přidělen takový jakoby herecký sparring partner nebo herecký coach, protože jsem byl přece jenom strašně mladý a neměl jsem zkušenosti, takže by asi pan režisér Svěrák na mě neměl tolik času se mnou pracovat, tak mi přiděl tady toho kouče Mikola Hejko, se jmenoval, byl to Ukrajinec, se kterým spolupracoval na Koljovi, kde se staral o malého Andreje Chalimuna. Takže... A pomáhalo ti to? Jako... Jo, my jas... bys to pořád? Vlastně dobu? jako jo, ono to samozřejmě taky stojí peníze, že jo, takhle člověka mm -hmm. zaplatit, ale ono to je vlastně třeba v, v velkých takových hvězd třeba hollywoodských, je to jako vlastně běžná věc, mm -hmm. když si přivedou někoho, kdo jim, kdo jim ještě hlídá různý třeba nevím, úhly na kameře, vědí mm -hmm. tady se víc o to, že ono to, co, co líb vypadá vlastně, co třeba člověk sám si nestíhá, přece jenom je to vizuální věc, mm -hmm. nestíhá úplně hlídat, ale to samozřejmě, to on bohužel už není mezi, mezi námi, mm -hmm. ale my jsme byli velký kamarádi a já na něj vlastně do dneška, do dneška často vzpomínám. Děkuji moc krát, ti děkuji za celý rozhovor, za celé dopoledne, že jsi tady se mnou byl. Přeju ti dobrou chuť, Děkuju. protože bude poledne. Děkuju. A měj se krásně pozdravuji v divadle, přeju ti hodně úspěchu i tvému filmu Poslední závod. Děkuji. Měj se hezkým dnešním hostem byl Krištovádek. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.